Jak dneska zápas pro vás dopadl špatně, jak jste ho viděl herně? První poločas, myslím, že jsme nebyli vůbec horší, vyšel nám dobře, řekl bych, že jsme byli rovnocenným soupeřem, domácí hráli podobným způsobem, jednoduchým, který, řekněme, přizpůsobili způsob hry terénu, a v prvním poločase jsme hráli vyrovnanou partii. No. V závěru jsme inkasovali, ale mysleli jsme si, že můžeme otočit nebo že v tom výkonu budeme pokračovat. Ve druhé půli přišel velmi brzy gól, musím se podívat na video, nějaký polovlastní gól z rohu, a ten byl podstatný. Potom už domácí dominovali a my jsme prakticky neměli nic, takže začátek druhé půle, druhý gol, ten třetí ještě byl taky takový nějaký zvláštní, kdy jsme pouštěli nějakou malou domů nebo něco takového. Ale ve druhé půli jsme, na rozdíl od prvního poločasu, jsme ve druhé půli neměli nic a domácí byli jasně lepší za druhý poločas. Ne, nebyl trošku handicap, možná terén, my se zvyklí, přece na Poumělkách u vás teďka jste hráli, tam ten terén rovný, tady Kopanina samozřejmě teďka jedno hřiště, takže na tom měřili vždycky trochu složitější terén, nebyl trošku handicap pro vás? No, handicap to byl, hřiště je pro obě stejný, takže handicap to nebyl, ale pravda je ta, že jsme zvyklí celou zimu hrát na Umělce a teď jsme byli párkrát u nás na trávě, která je ve malinko lepším stavu, takže terén byl špatný, ale pro oba samozřejmě. No, tak. Střešovice, nováček v Přeboru, s Kopaninou sice dva zápasy, dvě porážky, ale jinak ty výsledky velmi dobrý a asi možná celkově zatím spokojenost s tím, jak na nováčka si vedete v této soutěži. Zatím jsme na tom tak, jak jsme, nechci jít předpokládali, jak jsme doufali nebo věřili, že bychom se mohli pohybovat. To znamená, zaostáváme za takovým tím top 5 nahoře, co je, tak tam zaostáváme, tam nedosahujeme ještě. Jsme oddělení od toho kritického spodku tabulky a hrajeme takový ten zdánlivě klidný prostředek, ačkoliv klidně ještě nejsme, takže je to tak, jak jsme věřili, že to může být. No. Tak nejsme nespokojení zatím, ale je ještě 9 kol, spousta bodů. Hodně práce. Líbila se vám atmosféra dnešního zápasu, přišlo přes 130 diváků, derby Prahy 6, atmosféra příjemná, lidi se bavili, líbilo se vám to? Perfektní to bylo i s těma dětma, nástup, je to tady podobně útulný, o malinko méně než u nás, ale líbilo se nám tady moc, je to tady perfektní. Petr, děkujeme a držíme palce dalších kol, aby Praha 6 měla zastoupení pevné v tom Přeboru. Děkuju vám a nashledanou, držím taky palce.